Je to 4 měsíce, co jsme dokončili natáčení projektu Lvice. Je to rok, co jsme tento bláznivý projekt začali připravovat. Když teď zpětně vidím, co všechno se nám podařilo zrealizovat, mám z toho husí kůži a slzy v očích. Na začátku všeho stála touha ukázat krásu a sílu žen s handicapem. Měli jsme jich za ty roky kolem sebe tolik a věděli jsme, že lidé by měli vědět, jak jsou úžasné. A tak jsme přišli s projektem, jaký před námi ještě nikdo neskusil. My, nezisková organizace, bez zázemí velké televize, vybavení velkého štábu. Všechno, co jsme vytvořili, bylo stvořeno partou kamarádů, nadšenců. Musíme poděkovat našim partnerům, kteří nám věřili, že to dokážeme. Všem těm úžasným lidem, kteří nám pomohli realizovat výzvy a poskytli nám jejich prostory. To největší díky ale patří našim Lvicím. Podařilo se nám z celé republiky vybrat tak úžasnou partu žen. Někdo tam nahoře musel stát při nás. Každá z Lvic v projektu měla své místo. Každá našla své slabé stránky a každá z Lvic svůj strach dokázala překonat. Museli přežít v přírodě a postarat se jedna o druhou mimo civilizaci. Pracovali v servisu a prodávali nové škodovky. Plavali s mistrem světa. Potápěli se s přístrojem. Surfovali na umělé vlně. Jezdili na jachtách na Vltavě. Moderovali v televizi s Mírou a Zorkou Hejdovými. S Martou Jandovou létali v oku hurikánu. Pilotovali největší dopravní letoun světa. Dobývali lezeckou stěnu. Vyzkoušeli si práce ve výškách. Nahrávali vlastní song se zpěvačkou Debbie a pak společně natáčeli videoklip. Dokázali vyskočit z letadla ve výšce 4 kilometrů. Hráli airsoft, stříleli z luku, zdemolovali auto jako terapii a trénovali box s mistryní světa Fabianou Bityči. Fotili s fotografem Martinem Bučkem a s českou mis Leou Štefličkovou nacvičili svou první módní přehlídku. Stalo se toho víc, než leckdo stihne za celý život. A Lvice to dokázali absolvovat všechno bez zaváhání. Ani jedna z nich neřekla končím, vzdávám to. Z neznámých žen se staly kamarádky. A když jsme se loučili, byly jako sestry. Rodina. Jedna pro druhou a každá z nich pro své Lvíče. Lvíčata, handicapované děti, pro které jsme to všechno dělali. Děti, které si své životy museli vybojovat a bojují každý den. V těžkých chvílích byly Lvícím motivací nevzdát se. A mohou být motivací pro nás všechny. Projekt Lvice si dal za cíl pomoci 10 dětem. Ale díky vaší podpoře jsme dokázali pomoci už 14. Ve veřejné sbírce jsme společně nazbírali už 1,4 milionu korun. Sbírka je ale stále otevřená. Lvice je projekt nás všech. Věříme, že vám přinesl nové zkušenosti, zážitky i zábavu. A poznání, že pokud se do něčeho společně opřeme, můžeme dokázat velké věci. Budeme rádi, když zprávu o Lvicích, 11 ženách, které se rozhodly ukázat sílu a odvahu, pošlete dál. Když jejich odkaz bude dál pomáhat lidem. Díky, že jste v tom byli s námi. Seriál Lvice končí, ale to, co jsme vytvořili, tady zůstává dál. Čau, Terko. Čau, Tome. Jak se máš v době covidu? Ale mám se báječně, jsem už přes měsíc doma, že tak mám tak pohodičku s lupinkou, odpoledne s manželem. No jo, to je zásadní a velká novinka, kterou asi musíme tady prozradit, že jo? Protože když jsi byla na Lvicích, jako jedna z Lvic, tak jsi byla ještě svobodná. A teď, ukaž prst. Je tam, neutek. Takže ty jsi vlastně už někdo jiný. Ty jsi byla... Teresa. No, jako, už to není aktuální, už by to mělo být Ž. Ale to teda za Ž. Ano.
No, tak moc gratulujem. Děkuju, děkuju. Já myslím, že oba děkujeme. Pozdravujeme pana manžela, který tam určitě někde sedí poblíž, že nechce nechat ani minutu samotnou. Tak, mává, mává. Já musím prozradit, že já jsem dokonce byl pozván na svatbu, což si velmi vážím. Já myslím, že i hodně lidí to potom vidělo na Facebooku. Co? Že živý vstupy. No. Teda tvoje. Jsem měl takovou svatbu, že jo, jakoby vychytanou s různýma atrakcemi. Jedna z těch nejzajímavějších atrakcí byla, že jste jeli na voze taženém, jak se jmenuje, Fichtl. Fichtl. No, bylo to spřeží fichtlů. spřežení fichtlů. Kdo to vymyslel, prosím tě? No, to je Márova banda, co jezdí na fichtlech. Začalo to tak, že jezdili na Vánoce, na výjíždky. A pak se vydali do Polska k moři. Cože? On je motorkář, teda dá se říct. Je to fichtlař. Na to mě zbalil, ano. Jo, tak krásný. Tak to stačí málo, ale dá se říct. Já jsem skromná. Holka z vesnice viděla motorku pořádnou, nadupanou, říkala si, tak to bude on, to bude on. Přesně. A pak mi uvařil a bylo to úplně. Jedna paní běžela kolem mě, když jsem byla se psem. A říká, já vás znám, vy jste ta úžasná žena. Vy jste všechny úžasné, my vás sledujeme a úplně super, jako, tak to bylo krásné. To jsem nečekala. Samé klady a pozitiva. Určitě. třeba o tobě teďka nedávno vyšel článek, že jo, v nějakým nejmenovaným celorepublikovým časopise a tak. Jaký to je pocit, protože asi třeba ještě před několika měsíci byste asi úplně nečekala, že jo, nebo... No to rozhodně. To nenapadlo. Tak to fakt ne, že o mě někdo napíše, by mi fakt nenapadlo. Bo rozhovor v podstatě velký, že jo. Rozhovor s fotkou v šatech. je to krásné. Spousta lidí si to koupilo vůli mě, spousta lidí to četlo a je to příspěvek, dala jsem to na Facebook a je to příspěvek, který má nejvíc lajků ze všech, které jsem tam kdy dala. Ty si ty šaty furt nechtěla na sebe, ty si říkala vlastně, že až na Lvicích, vlastně, když jsme točili ten videoklip, tak to bylo poprvé, co jsem měla na sobě šaty v životě, že jo? Ano. Poprvé v životě jsem měla šaty. No tak. Počkej, jak ty máš za sebou nějaké, já nevím, promoce a maturity a večírky, jsou ty maturitní večírky a já nevím, co všechno, že jo? Tak nikdy nebyla v šatech, jo? Ne. Vždycky jsem měla kalhotový kostým nebo něco takového. A jak to, že ses rozhodla na Lvice si vzít šaty? No tak jednak jste chtěli, ať máme šaty. Já jsem psal něco jako na něco společenského, ne. Že jo, takže... Řekla jsi, že je ten pravý čas, to jako průbnu. Všichni psali, že si berou šaty a já jsem to neprozřetelně zmínila v našem cyklotýmu maratoňáckém a byla jsem přesvědčená a donucena vyzkoušet si nějaké šaty od kamarádčiny dcery a sama jsem musela usoudit, že... Že je to dobrý. že to není tak špatné, jak jsem čekala. Začala jsem se líbit se sama sobě v těch šatech a řekla jsem, jo, to bude dobrá příležitost prostě to zkusit a něco jako vyzkoušet nového, no. A jako čekala jsem, že to bude teda hrozně vypadat a byla jsem fakt překvapená, že se sama sobě líbím v těch šatech, fakt moc. Takže už to je třeba pro tebe jedna ze zásadních věcí, kterou ti přinesly Lvice, že jo? Rozhodně. My když jsme se spolu bavili tehdy, to už je skoro rok, že jo, v podstatě, když jsme to plánovali, tak jsme se jakoby dlouze bavili a řešili jsme, kdo má jakou motivaci do toho projektu jít a tak a tvoje, to si pamatuju, hlavní motivace, co jsme se bavili, najít sebevědomí na to prostě právě říct si prostě jsem úžasná, jsem krásná, jsem chytrá, jsem prostě Lvice. A to si myslím, že se povedlo, že jo? Aspoň já to tak cítím, že si prostě jakoby hrozně rozkvetla, vyrostla a našla prostě v sobě třeba to, co si v sobě předtím neviděla. Já jsem
vůbec nevěřila, že to přijde. A teďka stále víc, jak lidi píšou a píšou ty hezké věci i lidi, co se mi neviděla x let a všechno, tak zjišťuju o sobě spoustu věcí a musím říct, že teda že to moje teďka to, co mi to dalo, to tak až teďka, jak běží ten seriál, si to začínám uvědomovat a budit. To teďka nenatáčí. To sebevědomí je teď úplně jinde. Ty věci, co konečně se začínám si o sobě myslet hezké věci a najednou zjišťuju, že vlastně mám super život, krásný, úžasných lidí kolem sebe, se spoustou věcí, zážitků. A asi mi to hodně otevřelo oči, no. Kdybys měla zazpomínat za sebe, co pro tebe bylo jako úplně to nejhorší v tom smyslu, že jsi říkala třeba s tou mám strach, to nedám, nebo bylo tam něco takového vůbec? No, ale třeba u té stěny, u té jsem lezecký, u té jsem se hrozně těšila, ale zároveň potom jsem zjistila, že i když to nebylo tak vysoko, tak jako, že tě někdo jistí dole, že jsem prostě byla opravdu podělaná strachy. No a pak ten pátek, ten osmý den, ten seskok z letadla, tak jsem myslela, že opravdu budu hysterčit, ale pak jsem chytla takovou potřebu prostě uklidňovat tu moji Teresku, tu moji spolubydlící, prostě, aby tam neomdlela, nebo, jo, nevím, tam se zapojil nějaký put, který mi nedovolil prostě, abych ta hysterka byla já, a tak jsem do toho prostě odevzdaně šla, tam jsem jako překvapila sebe samou, že jsem nakonec neměla nějakou prostě reakci úplně, to neskočím, ne, prostě jsem do toho odevzdaně šla, no. Takže, no, říkám, tam se nasadila ta laťka vysoko tím bungee a pak jsem si říkala, že už zvládnu všechno, to prostě pro mě bylo nejvíc, no. Jste zdraví všichni, nebo máte někdo nějaký pozitivní přístup? Tři jsme pozitivní. Fakt? Jo, a všichni jsme v karanténě. Pro mě jedna z největších výzev bylo vůbec si říct, že do toho jdu, nebo takhle, já jsem do toho chtěla jít, ale prostě pro mě byla výzva už jenom odjet někam do neznámého prostředí, kde prostě nemám to svý pohodlí, to svý zázemí, ty svoje lidi kolem sebe, na který se můžu každý den spolehnout, který vím, že mi pomůžou, když potřebuju. Takže tohle všechno opustit a prostě vydat se někam do neznáma. To pro mě byla asi možná úplně největší výzva a výsledek byl prostě skvělej, no. Hele, a výzva, za prvý mě napadá, ty máš dvě malé děti, dvojčata, že jo? A teď si nejsem jistý, ale myslím, že jsme to tam nějak řešili, že si nejdřív říkala, že nebudeš moct, protože nechceš odejít vlastně na 10 dní prostě od dětí, ale nakonec snad manžel tě přesvědčil, že to zvládne, je to tak? Manžel mě přesvědčil hned, když jsem se dozvěděla tu informaci, že bych se toho mohla účastnit, tak vlastně... Tak už měla zbalený kufry a říkala, no, jo, taky nějak. Jeď, jo. Prosím, jeď. Tak, jo. Jak tak to vypadalo? Ne, tak ta podpora z jeho strany byla důležitá a asi i díky tomu jsem neváhala a řekla jsem, že jo. A já si pamatuju, že když jsi vylezla vlastně před kameru s Mírou Hejdovou a Zorkou Hejdovou, tak všem holkám, a myslím, že nám, a i Zorce a Mírovi, jako spadla čelist, že jo? Protože jsi byla úplně suverénní. No, tak tohle pro mě byly opravdu ty nejhorší úkoly, jakoby psychicky hlavně teda. Jednak ten prodej aut a jednak tady to, o čem mluvíš, s tou Zorkou a s tím Mírou. A v podstatě ještě, já nevím, třeba 2 vteřiny předtím jsem vůbec nevěděla, co budu říkat a pak prostě ze mě něco vyšlo. Tak čau, Kačko, jak se máš? Ahoj, mám se skvěle. Máš se skvěle?
Teďka v té situaci, jaká je, ty jsi, já o tobě vím, že ty jsi už byla nemocná. Ano, já jsem byla pozitivní. A zmákla jsem to a vylečila jsem se čajem a vitaminem C. Takže průběh byl v pohodě relativně. Jo, dalo se to. Jako 3 týdny jsi unavený hodně, ale a nemáš tíh a chuť samozřejmě ani na dobře. No, takže jsi necítila nic, neměla si chuť k jídlu. No, takže jsem to jídlo měla, ale všechno jídlo chutnalo jak hmota. Tak pro mě to byl neskutečný zážitek. Jako lidi se říkali, že nám to může změnit život, tak tomu vůbec nevěřila a říkala jsem si, jaká vůbec. A pak, když jsem to vlastně prožila, tak jste měli pravdu, protože já jsem díky tomu třeba určitě jako silnější, myslím si, že jsem i sebevědomější a taky díky tomu, jaký jsem tam zažila ty úkoly, tak mi to dalo, jako bych jsem se spoustu věcí třeba poučila, nebo teďka naopak už vím, jak některé věci mám dělat a tak podobně, takže mě to strašně obohatilo vším možným, jako přátelstvím vlastně s holkama, který byl úplně báječný, obohatilo mě to i tím sebevědomím, který jsem vlastně sama nabyla, protože jsem zjistila, že člověk dokáže naprosto všechno, i když si myslí, že to nezvládne, tak to dokáže, takže vím, že jsem silnější, než si vlastně myslím, vím, že jsem naprosto samostatná a zvládnu prostě spoustu věcí a nepotřebuji pořád někoho za to a už nemám z toho takový ten strach. Já si odnáším úplně doživotní zážitek, který fakt ten 10-denní balíček zabalený v neskutečně hezký, ohromnej fakt pocit a spoustu vztahů krásných. Myslím si, že s hodně holkama nám zůstane vztah na fakt dlouhou dobu. A i ty aktivitky byly super namíchaný. Samozřejmě jsme si tam šáhli na dno každá. Zároveň jsme si u toho užili strašně moc legrace, furt jsme se smáli. A nemyslím si, že by někdy byl jako den, kdyby jsme si šli lehnout se špatným pocitem a říkali jsme si, ty vole, už domů. Spíš naopak, říkali jsme si, jo, ještě třeba měsíc přihoďte, kluci. Jak to vidíš zpětně? No většina dílů mě jako rozbrečí a úplně si říkám, že jsme dobrý, že jsme to všechno zvládli a že jsme se vám na to nevykašlili. Zpětě, tak jsem ani nevěděla, že kolikrát holky z toho měly jako takový trauma nebo že se tolik překonávaly. Takže je to úplně skvělý, že jsme to jako všechno zvládli, že jsme se dokázali podpořit a že se stala taková velká rodina, která všechno zvládla. To je jasný, tam hodně holek mluví o tom, že největší strach měli z toho, že tam bude 11 ženských zavřených non-stop prostě společně. Jak ty jsi to viděla, tenhle ten, říkala jsi taky, že ale ty výzvy nějak zvládnu, ale tohle to bude možná zajímavý. To bylo moje první, to jsem říkala, že to bude průser, ale hrozně. Říkám, tyjo, tak tam jako každý den se budeme hádat o něco, nebo fakt jsem to čekala, že tam bude taková ta ženská rivalita, jako je vždycky všude. A nakonec mě to hrozně mile překvapilo, že tam jako ani nebyla vůbec. Tohle to nebyl čas? Teď jsem to chtěla říct, tam na to vůbec nebyl čas. Hádky a rozmýšlení se, jestli někomu něco vadí na tom druhém. Bylo úplně takový hektický všechno a všechno rychle. Jasný, a ty jsi měla, my jsme ti jakoby s nějakým ohledem na tvůj handicap, na tvůj věk a všechno, tak jsme ti právě schválně dali na pokoj Kristýnu, která na tom vozejku už je, já nevím, od 12 let, takže docela dlouho. Bylo to dobrý? To jste udělali úplně nejlíp. Já jsem se celou dobu bála, říkám, s kým já budu na pokoji, jo. A když jsem tam přijela, tak tam taky tě úplně, bylo to skvělý, akorát jsme každý večer jako prokeceli úplně dlouhýma hovorama, takže ráno vstávat bylo trošku obtížný, ale my jsme si hrozně sedli a bylo to hrozně super. Právě, to bylo super, že ona byla taková tvoje mentorka, no. Jo, to bylo právě skvělý. Sice jste ráno nestíhali snídaní, kolikrát jste stihli snídaní vůbec za těch 10 dní? Já jsem byla jednou na snídaní, to ještě byl ten druhý nebo třetí den a to jsem tam ještě jela v pyžamu, úplně rozespala a přijela jsem tam úplně jako poslední a holky na mě všichni koukala jenom dobrý ráno.
Holky to nečekali, že se to objevíš. No, já jsem jim vždycky psala jako na WhatsAppu nebo na Facebooku, jako dneska to možná stihnu, dneska jedu. No, nakonec jsme se sešli před hotelem vždycky, no. Ty jsi tam byla jakoby nejmladší ze všech holek. A jak ty jsi to vnímala, tady tuto tu svoji roli, vlastně takovýho střeštěnýho šílence trochu? Ty, já jsem tam tak jako zapadla, že jsem se tam jako vůbec jako jsem to nějak nevnímala, že jsem nejmladší nebo něco takového. Akorát co mě štvalo, že všichni jsou jako jak sportovně založený a já jsem tam byla taková lemra mezi nimi. Proto jsem se jako i tak jako kousla, že prostě všechno to musím zvládnout, že tam nesmím být jako fakt úplně za tu největší lemru a nejmladší, jako takovýho toho Benjaminka, který řekne, no tak já to nezvládnu, já se na to vykašlu radši. To je super, to právě bylo skvělý, že jsi šla úplně do všeho, a kdybys měla teďka zaspomínat zpětně, co bylo jako úplně nejhorší v tom slova smyslu, že jsi říkala, tyjo, tak to nedám, a pak jsi musela fakt jako vynaložit nějakou sílu vnitřní najít, aby si to dala. Tak to bylo určitě jako potápění. To bylo docela jako... Jak já jsem tam schovávala asi 10 minut furt jako na záchod. Jak jsme byli děti a chodili jsme na plavání, tak hodně lidí se chodilo jako na záchod a bylo to... Jo, já jsem se chodila a já říkám, no, já se musím vycevkovat a mě není dobře a já musím na záchod a já musím tamhle a já se musím zkontrolovat plavky a jako vůbec se mi do toho nechtělo. Ale věděla jsem, že holky mě podrží a že to zvládnu. A nakonec, pardon, mě to překvapilo. A v létě jsem jako i byla v rybníku zkoušet zase jako plavat. No moc mi to nešlo, ještě potřebuji pár měsíců a možná pak budu plavat normálně. Jo, hlavně to neskoušej teďka, už je docela zima. Ne, to je dobrý. Ten seriál dělá strašně moc, úplně se jako k tomu vracet a jakoby ještě vlastně 100 klobouků dolů před váma i před klukama kameramanama, že to tak zachytili, že prostě opravdu byli neviditelní. A když vidím, já prostě tě úplně... Říkáš, kdy byli? Kdo to točil? Takže jako fakt, jako úplně je to úžasné to vidět nastříhané, je to krásně, je to super, no, je to dojemné, je to dojemné. Při každém díle se u nás pravidelně řve a pravidelně se to pouští 100krát dokola a to, takže... A až teďka vlastně, když to člověk vidí sestříhané, jako seřazené pěkně za sebou, tak člověku dojde, co jsme fakt všechno během toho krátkého úseku prostě zažili a je to prostě boží. Já myslím, že to spousta lidí nezažije za celý život. Takže jako za mě hrozně díky, jako jo, že to bylo úžasné a teďka ještě jak to doznívá, tak je to o to dojemnější, no, lidi prostě se ozývají, lidi na to reagujou, známí i neznámí v podstatě, když nás viděli asi, tak občas někdo napíše třeba s podobným nějakým problémem, jako osudem, nebo jak to říct. A je to takové příjemné, no, že člověk si může popovídat i s lidma, jako, kteří jsou na tom třeba podobně ještě zvenčí, tak je to takové hezké, no, je to pěkné. Teďka mě oslovila paní prodavačka v obchodě, tak jsem se bála, když ke mně šla, že jsem něco čmajzla nebo něco. Ne, že ty se zbála, že tě viděla trošku. Vy jste mě viděla? Viděla, no, sakra, tak já to vrátím. Ne, já jsem vás viděla v televizi. Ale oslovila tě paní prodavačka, že tě viděla ve Lvicích, jo? Jo, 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 tak bylo to takové příjemné, je to hezké, no. Je to takové fajn, že ti lidi už na to víc a víc reagují, že se to dostává víc a víc do světa, no. Takže já jsem rád. Co manžel, jak na to reaguje ten, když vidí, co se všechno zvládla? Ten bečí, to necítě. On má brýle, jak se mu leskne ta slza za těma brýlem. Vzpomínáš na to jako na největší výzvu svého života, natáčení toho songu? No samozřejmě, to byla nejhorší výzva, tak jsem chtěla odstoupit, ale jsem ráda, že jsem to dala nakonec, že jsem neodstoupila a pak teda to moderování, to taky nebylo moje hobby, ale ten klip to byl nejhorší. No. A ten klip... hlavně zpívání, to pak to už bylo v pohodě, ale to zpívání, no. No, a co tě tam nejvíc jako dostalo v podstatě? Do toho stavu, že si říká, to nedám. Jakoby no, myslím v tom zpívání, jako zrovna v tomhletom, že ty seš člověk, který je všude slyšet, všude vidět jako první.
nemáš problém se prezentovat, mluvit a všude prostě být středem pozornosti, jako v dobrým. A najednou prostě sedneš před mikrofon a říkáš, já to nedám, že? No tak protože vím, že neumím zpívat, že jo? A prostě bylo to takový jako, že to tam pokazím, ale věřila jsem tomu, že to teda upraví Honza, ale prostě bylo to těžký, no. Ale nečekala jsem, že mě to až tak semele. No, vidím, že to bylo hezký a hlavně, že to asi mělo smysl, že to přineslo to, co to přinést má, to znamená podporu výčatům, vydělat na trenažery, ty trenažerím dopřát, aby si je užili, moje výče Anička už trenažer má, takže bylo krásný, když mi zavolala jeden večer a poděkovala, že děkuješ za všechno mě, Licím, vám a že je šťastná, že ten trenažer má. A to člověka zahřeje u srdce, z toho má tu největší radost. Jasně. A pak to, že ten projekt se podle mě povedl, byl krásný, potkala jsem tam nový lidi, skvělí lidi. Já tím fakt, jak jsem krátce handicapovaná, tak jsem tam poznala i jiný handicapy, jak se s tím životem jako potykly ty ostatní, protože mi to fakt ukázalo, že možná, jako a já jsem si to teda i myslela do týdny, jako to zase tak strašný umění. Měla jsi z toho strach, když jsi do toho šla, že jsi vlastně tak krátce jakoby s handicapem, že to mohl být důvod k nějakému strachu? No mohl, jestli všechno zvládnu. Já jsem pořád ještě jakoby ve fázi, kdy pořád jako vylepšu chůzi s protézou. Mám ještě pořád co dohánět, takže jsem jako bez měla strach, jestli to dám, jestli všechno ujdu, jestli dojdu tam, kam mám, a v podstatě jsem si i zkusila všechno, co ta protéza může a nemůže. Jako, já jsem nevěděla do té doby, že se můžu s protézou zavěsit na lanu a vyslaňovat s ní svou vlastní váhou a to do vejšky. To jsem nevěděla, že ta protéza jako ruka, že to s ní jde. Ale kdybys mi měla říct teďka, co bylo pro tebe úplně nejtěžší, no, to lezení na horolezecký stěně, to bylo bezesporu nejtěžší. No, tak jak vzpomínáš na to, co jsme zažili před několika měsíci, co se teďka vlastně pro všechny ostatní blíží do finále? Já nevím, jestli mám, teda to spíš nemám, ale je, každým dílem se vracím zpět k holkám a do toho období, kdy jsme to natáčeli. A co ti mám říct, bylo to krásný, zažili jsme spolu strašně hezký den. Znala jsem pár úžasných lidí, který doufám, že mi zůstanou do konce života. Mělo smysl, že jo, protože vždycky, když vidím nějaký to video, který se stáváte ohledně výčat, tak to je prostě doják, no. Ty to potřebujou, že jo. Ty myslím, že jako určitě to navenek to být hezky, jako to být, je škoda, že tam jako nemůže být víc, že jo, že my jsme spolu zažili, já nevím, 20 hodin první den, co se týkalo tamhle přežití v lese a bylo z toho, že jo, byly z toho dva díly o nějakých 13 minutách, tak my, co jsme tam byli, tak víme, že jo, tak si vybavíme všechno, co tady v tom je to škoda, ale samozřejmě to je pochopitelné. Nejde jako taky jinak, než to je upravený. Jo. To okolí skvělý, jako všichni reagují strašně pozitivně, že jsme dobrý, má smysl. Je to strašně hezká věc, co to vymysleli. Ahoj, jsem Lovice Nikola a mým výčátkem je Lukášek. Jsem Lovice Tereza. Jsem Lovice Zuzka a moje lviče je Míra Pískač. Jsem Lovice Petra. Jsem Lovice Katka. Jsem Lovice Anička. Jsem Lovice Martina. Jsem Lovice Kristýna a moje lviče je Karolínka. Moje lviče je Anička. Michalka. Štěpánek. Jsem Lovice Katka a moje lviče je Alex. Jsem Lovice Danča a moje lviče je Míša Tereska. Jsem Lovice Terka a moje lviče je Nikolas. Rozhodli jsme se dokázat sobě i všem lidem v České republice, že handicap neznamená konec radosti ze života. Všichni jsme podnikli pro 11 handicapovaných dětí. Jsou to naše lvíčata. Potřebují sport a rehabilitaci. Aby byly soběstačné. Aby z nich vyrostly lvice. Alvi. Společně to dokážeme. Přijďte se k nám a pomožte s námi lvíčatům. Děkujeme vám.
Pašelvice. Přidejte se k nám a k Lovici i vy. Má to smysl, protože tím, že pomůžeme dětem sportovat a rehabilitovat, je připravíme na lepší, aktivní budoucí život. Přispět můžete na náš transparentní účet, kde už je přes 1 000 000 korun, anebo na www.cestazasnem.cz stisknout tlačítko Přispět. Má to smysl. Moc děkujeme.